11. srpna 2025. Nacházím se v Mohelnici na nádraží a hodlám vyrazit na sever do Jeseníků. Nastoupím na rychlík Brno Jeseník a vystoupím na stanici Ramzová. Je právě tolik hodin, kolik je. Máte na svých hodinkách více nebo méně. Není to naše vina, neboť my začínáme vždycky včas. Takže jak jsem předeslal, jedu vlakem na Ramzovou, spěšným vlakem z Brna do Jeseníků. Nacházíme se v Jindřichově a za chvíli tam budeme. Mají to děcko skočilo a spadlo na zem. No, tak jsme na Ramzové. Tak jsme přijeli. No a tady budu zahajovat svoji cestu po hřebenech Jeseníků. Šerák, Filipovice, Červenhorské sedlo a nakonec do Koutů. Též na vlak. No a vláček odjíždí směr Jeseník. Hledat tu cyklostezku. Trošku je chladnějc, ale Azuro, jak předpovídali, tak snad nám to vydrží celý den.
na stanoviště lanovky, která se právě rozjela, ale my, tedy já, ty služby nevyužiju, páč mám co? Elektrokolo. No a takhle to zde vypadá. Takhle to zde vypadá v létě. Člověk to zná jenom v zimě, když tady lyžujem. No. Tu jdu prázdno. Bez lidí. Je to fajn. Vyrážím z Ramzové po cyklostezce 6208 směr Obří skály. Tak to jsou ty velké skály. Už se k ním trochu blížím. No tak takhle po vrstevnici jsem to objel. A tady jsem se dostal po této cestě zpevněné asfaltové a tady je pěší, tam já nepůjdu, já se pěkně objedu. A jde to na ty obří skály. To kolo bylo hodně těžké do toho kopce. Tak jsem se octnul na rozcestí u Jelenky, no a nestačím se divit. To je tady to rozcestí. No. Mně by se líbilo je tady tou cestou vlevo, ale já musím doprava, do té hrůzy tady. Na mapách to vypadá tak nevinně, je to jako oficiální cyklostezka, no. Tady to budu muset kousek tlačit, nemá smysl se tam plahočit. Uvidíme, jak to bude kousek dál. No, je to nemilé. Tak se nacházím v lokalitě pod Strmým. No a ten název je příznačný. Teď jsem měl asi tak kilometr, ale musel jsem jet i na nejvyšší přípomoc, na 5. A si pak přiblížím ten rozcestník a já pojedu na šerák tamhle doprava a z lesa jsem vyjel od Ramzové, ukážu za chvíli. No tak tamhle do té zatáčky budu pokračovat směr šerák, až se vrátím z těch obřích skal. No, tady z toho lesa jsem se vyplahočil. Prudká, velmi prudká lesní cesta, kamenitá, velmi kamenitá. No a tam se vydám směr Obří skály.
Tak se nacházím na místě, kde příroda opět prokázala svoji sílu. Člověk by řekl, že možná lavina, ale to asi vypadá spíš na vodu. Možná se to vztahuje k tomu datu nedávných povodní, co byly na podzim. A tohle já všecko vidím cestou na ty obří skály. Tam za rohem už to asi bude. No. Teď se podíváme tady dolů na tu hruzu. Člověk má skoro i strach tam stoupnout. Jo. Tak tomu se říká kalamita. No a tam dál, v pozadí, je Lipová lázně a nad ní prosvítá Vápencový lom. A dál, pak už je Polsko, rovina a samá Lauterovina. No a blížíme se k prvnímu cíli, první metě, to jsou ty obří skály, dříve zmiňované. Konečně. Jsem tu poprvé v životě a hned kolmo. Myslím si, že to nejlepší, co jsem mohl udělat pro tu záležitost. No to je úžasné. No a tak si zdokumentujeme to okolí těch obřích skal. Tady je turistická cesta přímá na Šerák, ale ta je hodně obtížná i pro pěší. Tady tu spodní část nedávno opravili, vylepšili pro turisty. No. Jak to zde vypadá teďka. No vybral jsem si dobrý den, krásný den s krásným počasím. Tamhle pozadí je vidět Šerák s klasickým mixérem polským, což je ta jejich rozhledna. No, tam na ty skály se ještě budu podívat blíž. No, opět výhledy do Polska. Tak si dáme trošku sjezdu, no. A tady do lesa je žlutá cesta. Dobrá, tak akorát pro pěší, no.
Tak, opět překážka na cestě. Působí to přímo hruzostrašně, ale to nejhorší asi odklízené. No opět voda, no. Takhle si najde cestu. No a tak jsem se zastavil, abych si to zdokumentoval. No a tam tím směrem pojedu směr Šerák. Tak od tam jsem přijel a opět se nacházím v místech, kde jsem nikdy nebyl. Ano, ano. A na pohoří Kralického, no, pohoří Šaráku se dívám od východu. A tamhle v dáli je možný zahlédnout sjezdovky na Černohorském sedle. Tak tamhle za tou chatou, která se jmenuje Vírovka, jsem takhle podél lesa sjel po kamenité cestě, hodně kamenité. A tamhle kousek 50 metrů dole jsem se napojil tuhletu asfaltku, ano. No a tak budu pokračovat dál. Teď už asi to nejhorší mám za sebou. Ano. No tak zas trochu něco z toho výšlapu do kopce. Už se blížím na ten Šarák. No, začíná mít hlad a žízeň, takže pravý čas. No tak zase nějaké rozcestí. Musím se podívat kudy tudy, abych nezakufroval. Pravděpodobně doprava. A jmenuje se to Bystrý potok. No tak takhle to tady vypadá. Taky kalamita kvůli vodě. Mají to část ještě uklizené. No, a tam pojedu. 3 kilometry. Bystrý potok. To je totiž tady na každém rohu. Blížím se do rozcestníku a již jsem na hřebenu. Nejhorší stoupání mám dneska za sebou. Rozcestí pod Keperníkem. Ach jo. Nazdar. Ale pozor. To je od toho, od přes Mlýnky ta cesta? Já jedu od Ramzové, ale vy říkáte obdiv, ale za mnou jedou 3 borci a ty nemají motorek. Vy jste si nevšimli. To je elektrokolo. A já mám co dělat, já jsem hotové a ti kluci Jedou po svých. Jo. Tak toto je cesta na Keprník. Tam s kolem nemůžu. Ono to ani moc dobře nejde. Tady máme ten rozcestník.
Tak zase jenom jeden panoramatický snímek. Tentokrát to stojí za to. To počasí je super. Čekal jsem na to asi týden. No a teďka jeden panoramatický záběr opět ze Šeráku a tentokrát začnu na západní straně. Plynule přecházím na sever. V dáli Kralický Sněžník opět. Blížím se k Otmuchovským jezerům. To je pohled do Polska. No a takhle vypadá cesta od Lánovky k chatě Jiřího na Šeráku. No, teď zachytím tu atmosféru před chatou. Já jsem strávil asi hodinu uvnitř, kde jsem se občerstvoval. Vzorná obsluha. Můžu jenom pochválit. No tak zas trochu sjezdu. Odsud nahoru, ten sjezd se nedá točit, protože strašně moc kamení a velkýho kamení. Makadám, to se prostě nedá. Tady už je to něco jiného. Takže toto je rozcestí Keprnický potok a já se musím dát doprava. No a jsme ve Filipovicích, vážení přátelé.
Chtěl jsem původně na sedlo po cyklostezkách, ale na základě situace, času a stavu baterky, tak měním své rozhodnutí a pojedu po silnici, po asfaltu, po serpentinách, rovnou na Červenohorské sedlo. To jsem zvědavý, za jak dlouho tam budu. Tady vidím sjezdovky, respektive jednu. To znamená, že sedlo je na dosah, ano. No už bylo na čase. No ještě, že jsem zvolil tuto variantu po asfaltu. Je pak bych teďka byl po cyklostezkách. Ježišmarja. Tady máme zákaz odbočení, jenže já jsem cyklista, to je krásný most. Pamatuju doby, kdy tady nebylo. No, nebude posezení, proč ne? Hotel, restaurace. Červenohorským sedlem se loučím a bude následovat sjezd do Koutů. Prostě zvědavej, jak to dopadne.
No a blížím se k nádraží. Kouty nad Desnou. Jsem tu? Ano, ano. Jdeme na vlak.